prevence, základ pohledalského úspěchu, protože už dlouho jsme se chystali právě o některých věcech týkajících se prevence hovořit. Takže ještě jednou vítejte. V masivních infekcí dochází vlastně k ztrátě ochlupení právě na tom břiše, kdy vystává část těch končetin, vznikají tady nějaké zánětlivé reakce. Ty zvířata jsou anorektické, zaostají růst a projeví se to i kašle. Tyhle ty paraziti migrují přes plíce. Jejich vývoj cyklus probíhá, než oni se dostanou do toho střeva, tak musí projít přes plíce. Mikrobaciloza je velice závažné onemocnění, které vždy je spojeno s extrémní bolestivostí a vždy jsou zasaženy hluboké struktury. Začíná v meziprstí, to znamená, že zase, když si vybavíte ten špatně udělaný paznek, tak to je ten původce jakoby té nekrobacilózy, protože samotný původce bakteriální je tedy Fusobacterium microporum, což je bakterie mnoho. Tady toto jsou dva záběry z jednoho dne, stejná teplota vzduchu, ale jednou je kráva na slunci tady a jednou je kráva ve stínu, tak vlastně povrchová teplota těla toho zvířete je naprosto rozdílná. Na slunci to zvíře má, dejme tomu, 36 až 40 stupňů povrchovou teplotu těla. Pokud se to zvíře ocitne ve stínu, tak ta teplota je zhruba o 4 stupně nižší. A úplně stejný to je s prouděním toho vzduchu, protože různá rychlost vzduchu nám dokáže snížit podstovou teplotu toho zvířete, to znamená povrchovou teplotu těla, třeba klidně až o 5 až 7 stupňů Celsia. Taky důležitý. No. To je hodně důležitý. No včera hlídal děti, protože jak jsem mu volala, tak mu tam něco vejskalo, takže asi hlídal vnuče.